Takže zdravím všechny, já jsem Terka Junková a zahraju vám Bystřinu od Petra Bazaly. Dobrý den, já jsem Natálka Horáková, zahraju vám písničku Jede, jede poštovský pán. Jede, jede poštovský pánáček, jede, jede poštovský pán. Má vraní koničky, přední dva šimličky, jede, jede poštovský pán. Jmenuji se Šimon, je mi 11 let, na akordeon mě učí Lenka Lipenská a zahraje vám Kohoutí polku. Thank you.
Albertkarka, hraje u pana učitele Rendla a dnes vám zahraje dvě kukačky. Dobrý den, já jsem Robin Morávek a dneska vám zahraju Vrabce. Dobrý den, já jsem Agnes Nováková a dneska vám zahraju Sněženku. Čau, jsem Andreš Sanco a jdu hrát, proto jsem si kanafusku koupila.
poradu. Dobrý den, moje jde Minaru a zahraju vám Blackwella.
Ahoj, já jsem Beátka Fischerová a teď jsem pořád doma a na flétnu moc nehraju. Jo, hraju hodně a nikdo mě už tady nechce poslouchat, tak zahraju vám Green Rag.